Zdárek pár lidí a vás vítám u pořadu BMPlayX, tentokrát tady máme další partík ze Shiftů dvojek. Takže konečně jsem se k tomu dostal, já doufám teda, že vám toto hra chyběla stejně jako mě. No a vlastně teďka se podíváme na pár věcí. No vlastně nejdřív vám teda řeknu, že vidíte, že mám asi víc procent, než jsem měl vlastně u minulého partu. Je to z toho důvodu, že vlastně jeden part jsem točil a prostě mi úplně selhal, nevím prostě co s ním bylo, co prostě to, takže za to se strašně omlouvám. Musel jsem to teda přeskočit, vlastně ten part byl prostě i prakticky docela dost dobře o ničem, jo. Takže tady vám ukážu, jak jsme teda na tom. Můžete se podívat, že... kde to hledám? Co to dělám? Jo, tady máme závody retro, ty už jsem vlastně načel, tady je japonská retro horká kola, tam vlastně se jezdí s retro japonskýma autama, což je vlastně, já nevím, nějaký Nissan, přesně tenhle třeba, co vidíte na tom obrázku a tak. Tady už to mám vlastně projetý, jak vidíte. No, všechno prostě, jo, krásný, skvělý, úžasný. Dál teda vlastně, dál uvidíme jakože retro evropskou třídu, tam vlastně pojedeme evropský auta, že jo, to je logický. Dál teda konečně, trošku jsem potrénoval v driftech, takže vidíte, že už mám vlastně všechno v driftech splněný. Já vám teda teďka v Let's Play ukážu trošku toho driftování, jak už jsem se tak trošku naučil, no a teď jdeme do garáže, protože tam se událo hodně věcí. Tohle vlastně bylo moje drifterský upravený auto. Něco málo jsem s tím nadriftoval, šlo to, ale ke konci vlastně ten poslední drifterský závod byl tak těžký, že vlastně jsem si musel koupit tohleto. Totálně se mi to líbí. Líbí se mi ta úprava prostě, jak že to prostě není jakoby to nějak přeto přeplácený, prostě líbí se mi jakoby ta M3ácká hezká nebo BMWčková prostě samolepka si nepolep. Takže dál tady máme Need for Speed Shelby, to jsme vyhráli, to víme, tohle jsme taky vyhráli, to taky víme. Další Lancer Evolution, udělal jsem si na drifty a zjistil jsem, že je totálně na prd na drifty, protože s ním driftovat nejde vlastně, protože to je čtyřkolka a mně to nedošlo, že jo. Takže jsem trotl. Vypadá tak trošku jako zrychlá zbesile Tokyo Drift. No líbí se mi, ale tak na něco ho máme. Potom tady teda s tímhle autíčkem jezdím tu retro třídu. Nebo jsem jel tu japonskou, je to teda ten Nissan. Tady už vidíte, že už je fakt v tovární totální úpravě, má prostě hodně bodů a strašně to. Tady máme dalšího Nissana. Pak tady máme vyhraný Porsche. To vlastně to nepoužívám, to je takový shit. No a našeho Scionka, který už asi jen tak používat nebudem. Tak. Jdeme teda kampaňovat. A já vám teda ukážu nějaký ten driftíček. Pokud se mi teda povede. Už jsem to dlouho nehrál. Tady vlastně jsou ty poslední závody. Ten nebyl takový docela akože v pohodě, no. Vybereme si kárku, samozřejmě tu M3, s kterou jsem to všechno dojel. A teď teda uvidíte konečně Martyho driftovat, což bude docela zajímavý smysl. Neříkám samozřejmě, že mi to jde úplně jako mistrovi, ale prostě dojel jsem to ty závody a jsem za to děsně rád. Prostě jako ta M3ková úprava, všechno, prostě to je best tady to auto, fakt se mi líbí. Jo, ještě teda jezdím s tímhle pohledem, protože a jelikož z toho kokpitu se nedá to auto tak dobře kontrolovat, jako teda při tomhle pohledu, tak. Takže musím se soustředit, teď asi nebudu moc mlít, protože si musím fakt soustředit. Někdo mi to tady ujede, si myslím. Protože už jsem to fakt dlouho nehrál. Ale tak nějak takhle jsem to prostě prodriftoval. Vidíte, že ty body se docela sypou. A i mi to trošku ujelo. To se stane, ale hodně tras jsem teda zajel čistých, což vlastně bylo docela dost divný vzhledem k těm mým předchozím výkonům prostě. To bylo fakt haldozní. A tady to jde tak hezky střihnout, ale musí vám to hodně vidět teda.
A občas se mi taky stalo, že jsem vlastně přepálil pneu, jo, což se mi vlastně, je možný, že se mi to stane i tady. Vlastně měl bych asi méně přidávat toho plynu, aby se mi nestalo právě tohle, ale tohle se mi stalo s přetočením. Ale ono se s tím plynem, ono se pod plynem fakt dobře driftuje, to jako jo, to vidíte, že prostě furt mám plnou a to asi pneumatikám nedělá fakt hodně dobře. To asi ne. Ale tohle byla třeba pěkná zatáčka. Tak, vlastně nevím, jestli jsem to říkal v nějakým tom let's play, já si myslím, že jsem to neříkal. Ale nejsem si jist, no když tak mě na to upozorníte, když tak prostě to už slyšíte po druhý, no. V pozdější fázi této hry budou závody, které jsou vlastně vytrvalostní, no a jsou to závody bezmála, sakru. Jsou to závody bezmála na třeba 24 kol, takže je to prostě vlastně na celý let's play. A to teda teď chvilku zkusím s tím letím, jako je to haldička, jako určitě by se to dalo naučit. Mně to i docela šlo, ale prostě líp se mi kontroluje teda to auto. S tam tím pohledem. Ale teďka zpátky k ty věci. Jsou to vlastně, je to, byl by jeden závod asi na jeden celý let's play, jo, což vlastně prostě to je 24 kol, vemte si, že třeba to je, budu jezdit závod třeba, nevím, minutu a půl dlouhej, jedno kolo nebo dvě minuty, jak si to spočítejte, prostě je to dost slušná dílka, jako jo. Takže bych chtěl vědět váš názor, jestli teda mám aspoň jeden závod vlastně z toho vytrvalostního natočit, nebo jestli všechny, já klidně natočím všechny, ale myslím si, že to bude o ničem. Určitě to bude asi o ničem, no, a nebo jestli to nemám točit vůbec a mám prostě přeskočit prostě jednu tu závodní sérii. Jinak samozřejmě všechny závodní série dokončím. A už mi to teda moc nejde, což je špatný, ale vidíte, že prostě základy jsem se trošku naučil od minula. Jo, dej mu, viď jo, je to jenom BMWčko. Máš lepší auta, viď? Můžeš zničit, pohodě Marty. Tady vidíte, že osobní rekord je 2837, což je docela slušný, na to, že na první místo mám dát 2421. Ještě se mi líbí vlastně jak v tom tachometru, vidíte i. A jo, přesně tohle se nesmí stát. Takže vlastně to je následek neustálého kontrolu pod plynem. Dobrý, takže. A dokonce jsem odrovnal motor. No, dobře. Takže jsem odrovnal pneu a motor, to budou sponzoři určitě moc rádi. No ale tak to hlavní jsem vám teda ukázal, si myslím, a teď jdeme teda na retro. Žeby, evropské retro, což znamená vlastně evropský auta. No, jak vidíte, moc dobře placený to teda není. Takže jedem teda Hockenheimring, short, Německo. Takže zajeli jsme k sousedům. Oh yeah. A tady vlastně dostaneme pučený autíčko, jo, takže dostaneme tady vlastně tu M3-ku nevytuněnou. Je pěkná, jako je pěkná, ale mám garáži trošku lepší, heh. Tak, jdeme zpátky na náš pohled. To je halda, protože tu docela nevidím jakože toto. On byl stín, jo, až takovýhle detaily to má. Prostě ta old school palubovka je fakt best. Nejvíc. Tady vlastně musíme dojet dřív, než bude čas kola. Minuta 22. Což asi nebude tady problém možná. Jak vidíte, je to prostě neupravený autíčko, takže to jede na takovou pohodičku. Tak je prostě old schoolek. No a vlastně, když tady zajedeme první čas kola, tak nemusíme jít ty tři kola, ale stačí nám jedno. Takže snaž se, Marty. Jinak level už mám taky docela dost slušně velký. A vlastně peněz mám taky docela dost slušně dost.
proto vlastně ten Lancer a tak. A tak všechno. Tak tohle jsme stihli na jedničku. We won, good job man. Nice drive. Thanks, bro. Takže dostali jsme 5 killčo, teda pásek docela jako. Co si budem? Jdeme dál, tady nám teda půjčí Volkswagen Golf. Ha, to je ta stará krabička. To je nejvíc auto. Takže jedeme kousek Catalunia okruhu ve Španělsku. A GTIčko, to je nejvíc auto tohle prostě. Prostě ten zvuk a všechno, to je top. Top. A pojď, a zatáčka ostrá. A palubu, mě se strašně líbí, jak tady mají udělaný ty detaily, to je prostě, to je fakt bomba. Bacha. Tady máme na kolo minutu 0,4, takže snad to stihnem. Snad hledem. Asi nejspíš. To ten zvuk je fakt mocný. Jeď, to vůbec nejede. To je moc. Stihneme to. Haha, jak nic. Tož je to naše. Ten volant, ten je nejvíc. Tam vejvka ty kola, to všechno prostě. Je to malinký. Tak jo, jedeme teda na ten třetí, tam nám půjčej Lancia Delta, jo no jo, to je další střela, autíčko, to je prostě Lancia, to je legendární auto. V rally, samozřejmě. A v italských barvách, to je ončo. No to je nářez, to je zvůček. Oho, tady máme 58 vteřin. Na čas, na kolho. Takže tady musím dávat bacha, abych zase nevyletěl klasicky. A tady taky, protože tady vždycky rád vylítávám. No skoro. Bylo to teda nic moc. Nič moč. Moč nič. No jo, hej, ta palubovka je OP. Palubovka. Už to říkám správně. To je fakt top, že tam jsou prostě všechny ty čudlíky a vidíte, že prostě tohle auto bylo stvoření k závodění, protože prostě tolik budíků, prostě obyčejný auto, to asi jen tak nemá, co? Tak musíme to stihnout, stihneme to. Yes, pěkný. No jo, Itálie, pičo kurva. Tak, evropská retro kola jsou za náma. Teď teda jdeme na retro třídu se svým evropským kárem. Asi nejspíš. Tohle je vlastně na fáze. Jsou tam tři fáze, tady máme na 4 kola. Můžeme teda s jedním autem. To s tím upraveným. S mojí M3čičkou, starou teda. No a uvidíte trošku, že pojede asi o něco trošku líp, než to s tím jsme jeli před chvilkou. Protože to je neskutečný dělo. Víte, že týpci už mají taky většinou tovární úpravy na tom. Jo, no to je, jede to. Pocím. A závodí nám Lancia. Ale M3čička, novějšího typu než máme my. Jak vidíte, já jsem si zachoval krásně starou palubku. Dobře, prostě OP. Tak a jdeme zase na to, ne? Jdeme zase si dělat srandičky tady z men. Samozřejmě jede s náma klasický Jeff. Jeff Kikivený, nebo... Ježiš, jak se to čte, to radši nebudu číst, ještě bych ho urazil, jo. Prostě Jeffík, klasický Jeffík, to už známe.
s náma závodí často. Ještě, že tady nemáme tu ženu, jak ona se jmenovala. Už nevím, jak se jmenovala, sakra. Andrea? Myslím, že Andrea, ale nejsem si jistý. Tak, projeli jsme zatáčku. Máme odfajfkováno. No, vidíš to? Nebo tohle je závodní palubka? Vidíš, já ani nevím. Protože tamhle prostě ty čudlíky, ten fuel, radio, fire. Ale tamhle to vypadá jak trosky. Kdo neví, co jsou trosky, to je v České republice takový hrady, který vypadají stejně jako tady. Bohrad teda, jeden je to asi. A jen to prostě rozpadl, je to troska. Tak, na druhém místě máme Tima. Time. Hej, Time. Ty ne. Ty první nebudeš, ty ne. Time. Jo. Neva. Už jsme první, pohodička. Bychom si mohli dát i bagetku. Nebo doutníček. Blbej to mezičas. Tož bacha na to. Víte, prostě trosky. Skoro. Takový. Ještě horší to mezičas. Oh gosh. Zkusíme napravit tady tu zatáčku. Pozor. Fajfka? Ach jo, tak ne. Tak, poslední kolo. Kolo mlýnský. Už to zase chtělo jít do smyku. Bitches, zapomeň. Už trošku stahujeme mezičas. Na druhém místě je furt Timík. Jeffík. Nejspíš bude na třetím Jeffík. Teda druhý kolo jsem zajel docela dobře, 47. To je pěkný čas. Nebo to je fakt celý kolo, no. Tak, a třetí, teda čtvrtý kolo. Nebude to tak dobrý jako třetí, ale nevadí, máme. Tak tohle závodní polubka, dobře, no. Jak vidíte, mám jiné kola, to je prostě OP. Docela líbí, je to takový hajdozní. Hajdus hajlus. Tak, co si teda ještě dáme? Tady to máme na fáze. Zkusíme dát něco jiného. Co tady? Tady old school mistři. No to bude zajímavý. Co třeba horká kola? Tam vlastně tam nám půjčují auto, že jo? Jo, tady máme vlastně nedojetej závod. Mercedes-Benz SLR McLaren Stirling MOS. To je ten úplně děsný Mercedes, který se strašně úplně děsně řídí. Což je úplně strašně děsně blbý. Tak ale čo si budem. Jako to auto není ani hezký. Ani prostě jako asi je to nějaký speciální závodní koncept, jasný, no ale stejně to všechno. Takže musíme dojet prostě na minutu 12. Jako to auto se fakt děsně ovládá. Hrozně. Fajn. Musíme dávat bacha na zatáčiáš. To je fakt děsný to ovládání, to je prostě úplně ble. Vidíte, kam mě to prostě táhne? To je hrozný. No jasný, zatáčka, ručka vůbec nepomáhá, teď jo, v pohodě. Máme si to znova, máme času dost, jasně. To je normálně, já tomu budu říkat cripple car a tomu budu... Ne, jakože prostě vozejček jako pro postižený, ale prostě tohle je, nevím. Nebo hajzl kára, to zní méně prostě, třeba. A jízlkára, jakože to je prostě auto vytažený ze záchoda. Musím ho nějaký ček vytáhnout, protože to je fakt děsný. Dám si loknu. To je jakože si loknu. Loknu si rockstářík.
Další reklama. Naplatil k stáry, viď. Sorry bročka, bublinky, znáte to. Hrozně nakážá písnička toto. Bacha, bacha, ne, já to nestihnu, jeď. 8, 7, 6. Na ježiši. Já to stih, ale na druhý místo. Uch jo. To je drsný. Hajzl, autos. Příšerný, fakt příšerný. Příšerno, strašno, hrozný. Fuck shit. Jako fakt, to je shit. A je to UCK shit taky. Jabarabadu, já to projedu. Teď to snad už dám teda, doufám, prosím. V klidu do zatáčky, v klidu, ježiš, mu se počítá odpočet, já se bojím. Máme na to, pojď, jeď, šiťokáro. Stihneme to? Jo, yes. Díky, že už tím autem nebudu muset jet. Litra mi za to dají, za to trápení, no, to jste teda měli. Ježiš, proč jsem dal pakovat? Ještě se to ukládá, jo. Moderní B-kola teda máme splněný, což je fajn. Oh yeah. No. Tady se ještě kouknem, co nám... Ticho. Moderní B-čka, jo. Tam nás teda čeká korveta. Takže já se s vámi loučím, milí diváci, pokud se vám video líbilo, určitě mi dejte like, zanechte nějaký komentář a určitě třeba odběr, pokud ho ještě nemáte. Dole Facebook, fanpage, v popisku videa, jo? Takže zdar.